sportovců z blízkého i z dálnějšího okolí. Běží se obráceným gardem, protože nejdříve vybíhají ti nejpomalejší. Nebude chybět start z Olešnice, no a samozřejmě nebude chybět start ani poslední závěr. Rukou. 9 je Jan Šťastný, tak určitě bude šťastný, že v cíli. No já zkusím vzít tu první nejrychlejší 25. ročník Lomnická etapa a Tereza Procházková 4:09:39. No, to nejdelší si určitě střihne Daniel Orálek, druhé místo, 3:16:21. A vítězí v ní Jiří Čípa, 2:55:55. Skáme, nebo ten potlesk prodloužíme, protože tady jsou dva ultramaratonci. A tedy 131:14, bok po boku. Je tady spousta nováčků, tak restaurace pod Sýpkou, Sýpka je tady od nás vidět. Čas někde přes 4 hodiny, no a dobrý vás to. Teď ovšem tleskáte Alžbětě Tišové, ze Slovenska, Tišové. Se setkali na trati Emir Ružek. Poslední zápisů, 48. Petr Mejedlí, Radek Lukša. Ale křížek určitě nemá 174. S tímto závodníkem se startovým číslem 20 Petr Bartek. Takže se pokusí o maximum. Díky. A tedy bosí nohou. Ale klasiku poznáte, aspoň vy starší ročníky vydání.